A výborně, tak už jste tady. Stojíme v Tákurově ulici v Pražských Hřejvicích, která je pojmenovaná podle tohoto gentlemana. Rabindranáta Tákury. Toto jméno si asi nezapamatujete, ale byt, který vám ukážu, určitě ano. Bytová jednotka, která je po obsáhlé rekonstrukci, se nachází ve zvýšeném přízemí cihlového domu, který je také po celkové revitalizaci. Čeká nás už jen výstavba výtahu a k bytu náleží i sklepní koje. Tento byt o dispozici 2+1 a celkové užitné ploše 54 metrů čtverečních je vybaven novým plynovým kotlem, součástí rekonstrukce jsou dokonce i nové podlahy, topení, rozvody plynu, elektřiny a vody. Parkování je možné na rezidenčních zónách přímo před domem. V Hřejvicích máte vše na dosah ruky. V blízkosti je několik obchodních center, parků nebo i Pražský hrad. A metro, to máte 3 minuty kluzí od bytu. Zajímají vás další informace? Zavolejte se o prohlídku. Dar vás tady provedu.